Hybridní hrozba, hybridní válčení je termín, který se v našem slovníku vyskytuje přibližně od doby ruské anexe Krymu. Ale Rusko přitom tento termín nepoužívá. Oni používají jiný výraz totální, kontinuální války. Ty hybridní hrozby nejsou nic nového. Jsou to věci, které jsou v historii válčení používány od nepaměti. Akorát Rusko je dovedlo na úplně jinou úroveň integrace a intenzity použití. Kdybych měl zmínit příklady, tak je to kombinace v těch počátcích informační války, psychologické války, propagandy, kybernetických útoků, ovlivňování domácích hnutí, používání ve větší míře speciálních sil a tajných služeb na území cizích států, které potom mohou přerůst do projevu, který byl nazýván malí zelení mužičci, čím se myslelo vojáci v neoznačených uniformách, kteří dávali Rusku možnost distancovat se od těchto vojáků, tvrdit, že Rusko není nějak angažováno na Krymu a vytvořit tak dojem, že se jedná o nějakou domobranu, případně domácí povstalecké síly. Takže to jsou projevy toho hybridního válčení. Patří do toho ale i prostředky politické, ekonomické. V té politické úrovni je to retorika, která hrozí například i použitím jaderných zbraní. V ekonomické je to ovlivňování rozhodnutí jednotlivých států prostřednictvím třeba energetických nástrojů. A Rusko všechny tyto nástroje zkombinovalo do jednoho celku, začlenilo je do své vojenské doktriny a vytvořilo z nich integrovaný celek, který dává samozřejmě mnohem větší prostředky k použití tomu státu, který se chce vyhnout přímé vojenské konfrontaci.